Strana 48, cvičení 1D, no a jsme na poslední stránce tohoto cvičení, takže si představíme tyto rovnice. U děleno 80 je rovná se 800 a já vám zase ukážu, že tohle už jste počítali, akorát to vypadalo trochu jinak. Které číslo vydělíme dvěma, abychom dostali výsledek 5? Co vám tenkrát pomohlo? Odzadu 5 x 2 rovná se 10 No a nyní to samé ten k tomu samému výsledku se dostaneme jako výpočtem rovnice takže U U rovná se 5 x 2 U rovná se 10 Jasný? No a teď to použijeme na tuhletu rovnici U rovná se. Na obou stranách provedeme stejný početní výkon, takže tady je dělení, násobení 80, 80, takže jako kdybych si tady udělal šipku, co mi pomůže, 800 krát 80 jde. Takže U rovná se 8 krát 8, 64 a 3 k tomu 64 tisíc. Pěkný výsledek. Tak, zkontrolujeme zkoušku. Opisujeme rovnici. Jelen 80 rovná se 800. Dosazujeme za neznámou, co jsme vypočítali, 64 000 děleno 80 by se mělo rovnat 800. A teď poctivě dopočítáme, takže nuly pryč, 84 děleno 8 rovná se 8 a tady jsou dvě nuly. Hele, 800, 800 rovná se 800. Nic jiného nám nezbývá, než konstatovat, že jsme počítali dobře. No a ostatní tyhle ty rovnice jsou podobného typu, takže si přerušte video udělejte zkoušky správnosti, ale přesto se vraťte a podíváme se a porovnáme si ještě řešení. Jo? Tak máme, tak jdeme na to. Tak 64 tisíc, tam jsme se dopočítali. V děleno 300 rovná se 30, V rovná se 30 krát 300, V rovná se 9000, X děleno 10 rovná se 1000, X rovná se 1000 krát 10, X rovná se 10 000, Y děleno 100 rovná se 200, Y rovná se, 200, rovná se 20, pardon, takže ještě jednou, Y děleno s T rovná se 20, 20 krát 100, Y rovná se 2000. Tak, a máme celé cvičení 1, všechno jsme udělali na samostatných videích, všechny typy rovnic jsme si představili zvlášť. Tak já si myslím, že je tu šance, že jste to pochopili.